A v dnešním videu bych právě vám o tom chtěla říct, jak se tohle vlastně celý stalo, a jaký jsou moje cíle, plány, co se teďko děje, protože pro mě je to dost takový vzrušující. Čauky fitnessáčci, zdravím vás. Tak proč jsme se tady dneska sešli? V první řadě na úvod tohle videa by se vám chtěla strašně moc poděkovat za všechny komentáře, gratulace, ohlasy, všechno, co jste psali v souvislosti s tím, že můj kanál Katy Veganza tady na YouTube dosáhl 5000 odběratelů, protože to jste právě vy, takže vlastně díky vám se tohle stalo a máme vlastně tady to jubileum. A vlastně minulý videjko bylo o tom, že za odměnu jsem vám dala tréninkový plán zdarma. Pokud ho ještě nemáte, tak se k tomu videjku vraťte, je to vlastně hned před tady tímhle poslední. A jmenuje se Tréninkový plán zdarma 5000 odběratelů, takže ho určitě nepřehlídnete. A právě v popisku pod tímhle videem tak je odkaz ke stažení toho tréninkového plánu. Už se ho stáhlo asi více jak 1000 z vás, takže jsem ráda, že vás to zajímá, že vás to zaujalo a doufám, že vám ten tréninkový plán přinese co nejvíc potěšení, užitku, nových gainů, spálených tuků a budu se těšit, až mi napíšete, jakou s ním máte zkušenost a jak se vám s ním cvičí. Tak, další věc, aby jsme těch kulatí neměli málo, tak tohle video, na který se teď díváte, je akorát stý na tomhle mém kanálu. Je to neuvěřitelný, protože vůbec nevím, jak se mi to povedlo natočit 100 videí. Když si to představím, tak je to hrozně moc. Každopádně, jak utíká ten čas, tak už ztrácím pojem o tom, kolik těch videí jsem vlastně natočila, kolik vám, se vám toho už vykecala, ukázala. No a je to vlastně i takový trošku magický, protože tím, že tady to video je stý, tak ono zároveň je to závěr té stovky, ale zároveň i začátek něčeho úplně novýho. Nevím, jestli už to víte, jestli jste to četli na mém Facebooku nebo Instagramu, ale v jednom příspěvku jsem informovala o velký novince, která se teď u mě děje, která odstartovala, a to je to, že se připravuju na jarní mistrovské soutěže tady v České republice, Bikini Fitness. A bylo to takový náhlý, protože naposled jsem závodila na podzim a vůbec jsem neplánovala, že půjdu hned zase na jaro. A v dnešním videu bych právě vám o tom chtěla říct, jak se tohle vlastně celý stalo, a jaký jsou moje cíle, plány, co se teďko děje, protože pro mě je to dost takový vzrušující. Vždycky ta soutěžní příprava je takový velký cíl, kolem kterého je spoustu věcí, plánuje se konkrétní strategie na ty závody a dává mi to zase takový nový drive, motivaci, že vlastně tadyhle ten konkrétní cíl a deadline zase mám. No, takže potom vám dneska v tomhle videu chci říct, to bude hlavní téma, takže doufám, že vás to zajímá a jdeme na to. Takže oficiálně vás vítám u prvního dílu Bikini Prep na jarní soutěžní sezonu a abych vás uvedla do kontextu, protože někteří z vás mě třeba sledují už delší dobu, sledovali moji minulou sérii Bikini Prep na podzimní závody a někdo mě třeba začal sledovat až teď v tom soutěžním období, takže aby všem vám to dávalo nějak smysl, tak to jenom tak nějak v rychlosti shrnu, jak to vlastně u mě kolem těch soutěží probíhalo a probíhá. Na podzimní závody 2016 jsem se připravovala úplně sama a vlastně účastnila jsem se 5 pohárových soutěží. A hned, co mi sezóna skončila, tak jsem začala spolupracovat s koučem z Oregonu, který se jmenuje Jose Roses, vlastní platformu Alpha Training Protocols. A oslovila jsem ho vlastně, aby mi sestavil plán pro to mimo soutěžní období, aby jsem s ním prošla reverzní dietu, aby mi nastavoval tréninky, vlastně úplně všechno, abych si byla jistá, že vlastně i po těch závodech proběhne hladce vlastně ten přechod a vyhnu se těm chybám, které jsem dělala v minulosti. Můj cíl byl hlavně udržet si tak nějak tu formu, aby se furt cítila fajn, aby se mi obnovila hormonální rovnováha, celkově aby to moje tělo bylo zdravý a
dostalo se do takové správné pozice potom pro příští soutěžní sezónu a hlavně, abych já sama se cítila dobře, mohla jsem zase jíst dostatek kalorií, tvrdě trénovat, ale zároveň jsem se udržela tak nějak, abych se pořád v tom svém těle cítila dobře, protože v minulosti jsem s tím měla špatnou zkušenost a vždycky jsem to po soutěžní období nějak neustála, hodně jsem přibrala, měla jsem problémy s jídlem, takový trošku psychický, protože přeci jenom tohle je takový náročný období. V podstatě, kdo si tímhle neprošel, tak tomu asi těžko porozumí, ale pokud máte nějakou zkušenost s přechodem z diety, nebo jste se připravovali už někdy na závody a vlastně procházeli jste tímhle, tak víte, o čem mluvím. No každopádně povedlo se to víc než úspěšně nad moje očekávání, protože vlastně za ty 3 měsíce od závodu, tak jsem přibrala asi kilo, maximálně kilo a půl od té soutěžní váhy a vlastně byla jsem schopná navýšit kalorie o nějakých 800-900 na denní bázi, úplně skoro eliminovat kardio, takže super. Jsem z toho nadšená, protože je tohle pro mě první nová zkušenost a jsem strašně ráda, že jsem vlastně toho kouče oslovila, ne, že bych to třeba nezvládla sama si takhle naplánovat, ale přeci jenom, když máte takhle nikoho, s kým to můžete probírat, komu můžete svěřit tu důvěru, nemusíte nad tím sami přemýšlet a on vás vlastně takhle vede, vy mu důvěřujete, takže to dodržujete, což pro mě bylo to klíčové vlastně udržet si tu konzistenci, tak je to hodně osvobozující. Takže jsem za to ráda, přineslo to skvělé výsledky, jsem ráda, že jsem si právě udržela tu konzistenci a v podstatě i po těch závodech jsem byla stejně důsledná jako v té přípravě, dodržovala jsem makra, tréninky, kardio, všechno, jenom vlastně jsem měnila ta strategie, že se mi navyšoval kalorický příjem, ale byla jsem schopná si třeba občas i dopřát nějaký volný jídlo, být i trošku taková flexibilnější v tom, že jsem chodila do restaurací a nepočítala jsem všechno úplně na mikrogramy, takže minimálně z těch 90% jsem ale všechno dodržovala důsledně a to mi právě umožnilo udržet se a zároveň navýšit ten příjem a dostat se vlastně do toho bodu, kde jsem teď. No a vlastně je to pár dní zpátky, co mi Jose psal, že jsme ve skvělý pozici, že právě jsem si udržovala ty míry, váhu, že to všechno šlape a kdy teda si naplánuju ty další závody. Protože on vlastně, jak hodnotí tu moji formu, tak mi vlastně říká, že ten svalový rozvoj už mám pro bikinu kompletní, že vlastně se snažíme už jenom udržovat, maximálně to trošičku třeba dolaďovat, zkvalitňovat, ale že vlastně nemám žádný slabý body v té symetrii, že by mi někde ty svaly chyběly, nebo naopak to bylo zase někde moc. Že je to teďko pro ty bikiny tak akorát a na té hranici, že když už bych třeba přibírala těch svalů víc, tak už by to skoro přecházelo do body fitness. A já docela snadno nabírám ty svaly, takže jsme se to snažili spíš korigovat. No a tím pádem vlastně nepotřebuju tak dlouhý to mimo soutěžní období z hlediska toho, že bych potřebovala někdy nabalit tu svalovou hmotu. A jelikož jsem si udržela i tu nízký procento tuku, tak on vlastně navrhl, že už můžeme dát nějaký ten další cíl na tu přípravu na ty závody. No, já jsem původně myslela, že budu závodit až na podzim, takže jsem mu to vlastně psala, že teda to je můj cíl, nějaký ty mezinárodní soutěže na podzim. A on jo, tak to je ještě spousta času, takže super, to máme úplně klídeček a je to teda reálný, realizovatelný, že teda ten podzim. No a do toho já jsem mu napsala, že, protože ono to tak jakoby vyznělo, že byl překvapený, že až za tak dlouho. A já jsem mu právě na to napsala, že tady v České republice nebo celkově v Evropě máme tu hlavní soutěžní sezónu na podzim a na jaro, že to není tak jako v Americe, kde jsou soutěže celoročně. Takže z toho důvodu jsem si vybrala ten podzim, protože to jaro už je moc brzo, to je vlastně pár týdnů. Ty mistrovské soutěže sice mě vždycky lákaly, už jsem se jich účastnila, vždycky jsem si přála se tam nějak umístit. No a že ty jsou už v dubnu, takže že to je moc brzo, takže proto jsem o to nepřemýšlela. No a on mi na to napsal, kterýho dubna? Takže už jsem se tak pozastavila, že o tom přemýšlí, že se mě na tohle ptá. Tak jsem napsala ty termíny a on mi na to napsal, OK, to není nereálný.
Takže jsem úplně stuhla, protože já už jsem byla tak nějak ukotvená v té svý off-season a v takovém tom jako pohodovém režimu. Říkala jsem si, tak teďko se budu zase zaměřovat na jiné věci, trošku nějak jako na kamarády, rodinu, klientky, ten svůj biznis, připravila nový e-book a nějaký další projekty, který mám rozdělaný. A vlastně ty soutěže jsou teďko tak nějak trošku v postraní, budu si jako papat hodně jídla, budu si mít fajn, tak nějak se jako udržovat. A najednou, že bych měla jít do přípravy. A hlavně to není jakoby, že bych se nějak mohla rozmýšlet, nebo dobrý, tak třeba za měsíc budu připravena na závody. Ale jelikož je to za 10 týdnů, nebo nějakých 10-11 týdnů ty první závody, tak to znamenalo rozhodnout se hned a ze dne na den jít do soutěžní přípravy. Což u mě je to teďka už trošku jiný, protože právě díky tomu, že jsem v tomhle dobrém výchozím bodě, že nemám od té soutěžní váhy tak daleko, tak to není takový, jako když jsem minulou sezónu musela schazovat třeba 9 nebo skoro 10 kilo, ale bylo by to takový mnohem mírnější. No ale stejně najednou takový ten pocit, takže musím jít do diety, musím vydat jídlo, přidávat kardio, taková ta moje představa o tom, co pro mě vždycky to jít do přípravy znamenalo. Dát si vlastně zase ten cíl a teď jako každodenně trénovat posing a prostě najednou takový trošku tlak a ta zodpovědnost, protože přece jenom příprava na závody nikdy není procházka růžovým sadem. Takže se takové mě začalo najednou tlouct a on mi teda řekl, ať si dám 2 dny na rozmyšlenou a dám mu vědět, jestli do toho chci jít, že pokud se rozhodnu, že jo, tak to naplánujem, začnem a máme šanci vlastně té 100% soutěžní formy v tomhle období dosáhnout. Takže nejdřív jsem se to tak nějak nechávala pro sebe, hublalo to ve mně. Pak jsem to vlastně řekla Lukimu, řekla jsem to Julče a chtěla jsem znát ten jejich názor. Všichni mi říkali, že bych do toho určitě měla jít, že to je skvělá příležitost a že mě v tom podpoří. Takže to rozhodnutí bylo pořád na mě a já jsem byla strašně na váškách, pak jsem to byla úplně na prášky, protože snad se mi nikdy nestalo, že bych byla takhle nerozhodná. Bylo hodně věcí na té jedné straně, na té druhé straně. Ale pak jsem si vlastně uvědomila, že je to doopravdy velká příležitost pro mě. A hlavně Loki mi připomněl jednu věc, kterou jsem mu říkala asi před 2 rokama, když jsem vůbec zvažovala, jestli ještě někdy budu chtít soutěžit. Protože já jsem vlastně soutěžím od roku 2013, 14, tak nějak, teď jsem úplně jistá. Už jsem vlastně absolvovala 4 soutěžní přípravy, tohle vlastně bude 5. No a vždycky to pro mě bylo trošku krušný, protože ty přípravy moje byly všelijaký a ne vždycky to bylo úplně takovým zdravým způsobem, nebo ta soutěžní příprava většinou nebývá moc zdravým způsobem. Já jsem si prošla hodně i takovýma těma extrémama, které mě docela poznamenaly. Takže jsem vůbec zvažovala, jestli to soutěžení za to stojí a říkala jsem Lukimu, že takový můj sen by byl, kdyby bylo možné celoročně si udržovat takovou nějakou tu pěknou formu, abych vypadala pořád fit a byla tak nějak relativně vyrýsovaná, abych se cítila skvěle a potom si dát ten cíl na ty závody, což by znamenalo prostě nastavit si 8 týdnů, kdy trošku nějak upravím režim, trošku beru jídlo, trošku přidám kardio a vlastně třeba schodit jenom 2 kila a jít na prkna. Že by to bylo vlastně jenom takový to vyvrcholení té formy a vlastně nebylo by to tak vzdálený od toho normálu a nebylo by to tak náročný fyzicky a psychicky. No a právě Luky mi tohle připomněl, jak jsem o tom mluvila a říkal mi, ty to máš, to, co jsi přála, to, co jsi úplně vysněla, že by byl ten ideál a díky čemu by to soutěžení pro tebe už bylo naprosto v rámci toho, co si přeješ a nebyly by tam žádný ty proti, žádný to, proč jsou v tom ty negace. No a já jsem si vlastně tohle uvědomila, že se mi splnilo toho, co jsem usilovala, to moje přání, to, o čem jsem pochybovala, jestli je to vůbec reálný, tak se najednou týko stalo. Já jsem se udržela i v tom mimo soutěžním období, i když jsem navýšila kalorie, ubrala kardio, cítím se skvěle, pořád vlastně mám tu fit štíhlou formu a teďko je to jenom o tom, během nějakých těch dobře 10-12 týdnů
trošku upravit režim, trošku se hecnout, dát si ten cíl a jenom to ještě víc vyrýsovat a jít na ty prkna. A hlavně díky tomu, že nebudu muset jít do žádného extrému, tak budu mít víc času i třeba věnovat se nácviku té prezentace a nebude do ústraní ani zbytek mého života. Budu se moc závěnovat klientkám, svým projektům. Vlastně jediné, co změní, že párkrát do týdne se půjdu navíc zaběhat, což mě stejně baví. Můžu si u toho zkouknout vlogy, když půjdu na pás a budu mít po trošku méně jídla, no, to se zase nezblázní. A hlavně já jsem takový masochista, že mě to i baví mít občas hlad, protože to jídlo potom líp chutná a baví mě takový to trošku se jakoby přemáhat, vystupovat z té komfortní zóny, když vím, že to je kvůli nějakým těm mým cílům. Takže když jsem si to tak nějak všechno pochroustala, Luky mi řekl, že do toho mám jít, Julče mi řekla, že do toho mám jít, Míša mi řekla, že do toho mám jít, že mi drží palce, že mě podpoří, tak jsem se rozhodla, že teda jo. Protože já mám ráda výzvy, ráda získávám nové zkušenosti a prostě nedá mi to nevyzkoušet, co se teď bude dít, jak odlišná ta příprava bude, když vlastně mám tenhle ten výchozí bod, kde mi do té soutěžní formy chybí třeba jenom nějaký ty 2 kila a jsem schopná vlastně připravit se mnohem víc udržitelným způsobem, zdravějším způsobem, protože nebudu muset tolik snižovat ten kalorický příjem a přidávat tolik kardia. A chci to vlastně pojmout i jako takovou inspiraci pro vás, protože mým cílem je dokázat, že ta soutěžní příprava nemusí být v těch extrémech a že člověk si může splnit ten cený na ty prkna, aniž by devastoval svý tělo. A že se ani nemusí bát toho, že po těch soutěžích zase se hodí do druhého extrému a strašně přibere a ztratí kontrolu nad tím svým životem, nad tím svým tělem. To je moje velká motivace, vlastně inspirovat ostatní a ukazovat takovou odlišnou cestu, která je zábavná, udržitelná a bez extrému. Takže tohle asi tak nějak k tomu, co jsem vám chtěla říct, docela jsem se rozkecala. Kdyby se k tomu chtěli se cokoliv zeptat, tak mi to napište do komentářů, já vám tomu se ráda zodpovím. Nebudu se dneska rozpovídávat o tom, jak mám naplánovanou tu strategii, chci si to nechat všechno na další videjka. Určitě vás neochudím o žádný detaily, řeknu vám o mých tréninkách, jak probíhají, ukážu vám je. Vlastně udělám zase nějaký jeden den na talíři, řeknu vám, jak mám nastavený makra, jak se ty makra mění. Celkově, co se všechno jako u mě děje, jak trénu posing, protože to je moje hlavní slabina, na kterou se musím zaměřit. A třeba jako mám jako suplementaci v té přípravě, všecko vám povím, nebojte se. Strašně se na to těším, protože jsem ráda, že mi tahle ta příležitost teďko do života přišla, protože mi to zase dává ten novej drive, novou motivaci a já mám prostě ráda ty cíle. Takže doufám, že mě budete rádi sledovat, že budete rádi sledovat tady ten seriál Bikini Prep, že vám to přinese motivaci do vašeho osobního života, nejenom proto, kdybyste se chtěli připravit na závody nebo zhubnout, nabírat svaly a tak, ale i ohledně jakýchkoliv jiných oblastí života, protože já vám nechci jenom ukazovat, jak se má člověk vyrýsovat nebo jak má cvičit, jak má jíst, ale chci vám ukázat, že když máte ty svoje cíle, tak stojí za to vystoupit za nima z té komfortní zóny, makat pro ně, usilovat o ně a i když nikdy nemáte žádné jistoty a záruky, tak to stojí za to, protože vás to posílí, dodá vám to energii, radost do života a když pak budete dosahovat těch úspěchů, tak vám to dodá neskutečnou radost a dodá to tomu vašemu životu doopravdový smysl. Takže ať se chcete realizovat v čemkoliv, může to být i v rodině, v partnerství, v biznise, v čemkoliv, tak vždycky stojí za to jít si za tím, po čem vaše srdce plane a nebát se těch překážek. Já mám překážky v tom životě, v každodenním, ale už se mi mnohokrát ověřilo to, že když jsem to překonala a překonala jsem i takový ten tlak tady na té hrudi, ten strach, ty obavy, tak to potom vždycky bylo úplně super boží a nikdy jsem toho nelitovala. Tak jo, budu se na vás těšit v dalších dílech a budu se těšit i na vaše komentáře. Pokud se to ještě neudělali, tak dejte odběr mému kanálu, abyste věděli o těch nových videjkách jako první.
a budu se na vás těšit příště. Pa, pa.